Přichází čas, kdy bude nutné více chránit pokožku před sluncem, jak nejlépe. A co dělat, když už se spálíme? Jak chránit děti a kdy na slunce vůbec nechodit? Mluvit budeme také o alopeci s dermatovenerologkou Monikou Arembergerovou. Vítám vás v Českém rozhlase. Dobrý den. Dobré odpoledne. Paní docentko, dermatologie a venerologie, to jsou dva obory. Dermatologie ta řeší problémy kůže, když to venerologie léčí pohlavně přenosné choroby. Co mají ty dva obory společného? Víceméně hodně. Jsou to vlastně dva úplně bych řekla rovnocené obory, které združují právě dermatologové nebo dermatovenerologové. Jinak se zaměřujeme na ty klasické kožní choroby. A tou druhou částí jsou pohlavně přenosné choroby a řada těch pohlavně přenosných chorob se může vlastně manifestovat i na kůži. Uvedla bych třeba příklad syfilisu, který se nemusí vždycky odhalit v tom stádiu, kdy vlastně máte nějaký vřídek na pohlavních orgánech, ale může se manifestovat například vyrážkou nebo se může manifestovat až vypadá Vlasu. Eh, takže já bych říkala, že tyto dva obory velice úzce souvisí jeden s druhým a proto nás asi takhle hmm. propojili a už to vlastně tradičně takhle zůstalo. Takže pacient k vám někdy přichází s doměním, že má kožní problém, ale ono se nakonec ukáže, že je to eh, Pohlavní vlastně choroba. Mm, mm, přesně tak. Oni ty pohlavní choroby se opravdu mohou manifest, manifestovat až v pozdějším stádiu, kdy už vlastně se nejedná o ten klasický učebnicový projev, ale manifestují se nějakým kožním postižením třeba na úplně jiném místě než je genitál. A já si myslím, že to vedlo právě tehdy někdy zhruba před stolety lety k tomu propojení těchto dvou oborů. Ne všude je tomu tak, například v Británii jsou dermatologové a venerologové vlastně samostatné obory. Což je u nás také, ale také to lze spojit. Jsou dermatologové jenom a jsou jenom venerologové. A potom... I to je možné, ale většina těch velkých nemocnic a velkých oddělení vlastně spojuje obě dvě tyhle ty specializace hmm. dohromady. Co vás na tomto oboru fascinuje? <laughs> Jste doslova propadla. taková zapálená dermatoveneroložka. To je, to je pravda. Já, já jsem hodně přemýšlela, když jsem končila medicínu, zda se budu ubírat s takovým tím interním směrem nebo chirurgickým a nedokázala jsem se rozhodnout, protože interně jako královna medicíny mě fascinovala. Na druhou stranu jsem ráda dělala něco rukama a já mám pocit, že ta dermatologie nebo dermatovenerologie krásně propoje tyhle ty dvě oblasti. To znamená, že zhruba 70% mojí práce je v té oblasti dermatologie a asi 30 času se věnují estetické dermatologii, ale i třeba dermatochirurgii. To znamená, že se pohybuje hodně na operačním sále. Takže ideální propojení. Co pacienty nejčastěji trápí, s čím za vámi nejčastěji chodí? To je hodně sezónní záležitost. A když se bavíme teď o létě, tak jsou to především znaménka, což si myslím, že je dobře, protože řada lidí předtím, než odjíždí na dovolenou, potřebuje ujistit, zda jejich znaménka jsou v pořádku, ale jsou to samozřejmě i infekční choroby, řešíme třeba bradavice, třeba kousnutí hmyzem u hmyzu, který byl infikovaný. Hodně také řešíme samozřejmě exémy a alergie, které se projevují právě v tomto jarním nebo letním období. Například minulý týden už jsem měla první sluneční alergie čili je to celé spektrum těch, těch vlastně oblastí nebo těch nemocí, které se v létě a na jaře vlastně typicky vyskytují. Objevují se nebo objevila se v poslední době nějaká nová kožní nemoc nebo něco, co vás překvapilo? Možná z těch infekčních chorob bych asi zmínila to, o čem se samozřejmě hodně určitě i v médiích hovoří, ale i to, jak se vlastně covid projevoval na kůži, protože to byla pro nás naprosto nová oblast. My jsme věděli, že některé virové infekce se na kůži mohou projevovat, ale úplně poprvé jsme se setkali třeba s pokovidovým padáním vlasů, úporným padáním vlasu, nebo s vyrážkou, anebo takzvanými covidovými prsty, s kterými přicházeli zejména děti a adolescenti, takové začervenání prstů do které vlastně souviselo a bylo typické pro ten COVID. A nikdy se vlastně manifestovala ta COVIDová infekce právě COVIDovými prsty. Takže to bylo pro mě nové a myslím, že v tomhle směru asi budeme přepisovat učebnice. Hmm. Padání vlasů po COVIDu, bylo to běžné? Ano. Ehm, ta Americká akademie dermatovenerologie vlastně vydala deset nejčastějších e, vlastně těch následků po covidu, takzvaný postcovidový syndrom a jedním z nich je také padání vlasů, čili velmi často e, trápilo pacienty i po covidové vypadávání vlasů. E, ono zase může nastat i u jiné virové infekce, ale tím, že vlastně ta promoře do s covidem byla tak veliká. Co bylo pro mě zajímavé je, že jsme věděli, že třeba po těžkých virových infekcích vlas, vlasy mohou padat, ale u toho covidu to vlastně nekorelovalo s tou závažností onemocnění, čili lidé, kteří měli třeba jenom lehký COVID, a pak jsme po třech měsících zjistili, že vlastně v nás, v důsledku toho COVIDu, jim začaly padat vlasy. Takže to byla pro mě nová informace. A měla jste i pro pacienty dobrou zprávu, že to bylo jenom dočasné padání vlasů? Ano, ano, je to tak. Opravdu se objeví asi zhruba tři měsíce po té infekci a pokud se jedná opravdu o následek covidu, tak zhruba do šesti měsíců se upraví samo, ale samozřejmě návštěva dermatologa to může urychlit. Pomalo se blíží léto, tady čas, kdy budeme muset chránit naši pokušku, ale měli bychom se o ní starat už teď na jaře, kdy ty teploty nejsou tak vysoké. To ano, já bych upozornila možná na to, že možná ještě lepší ukazatel toho, jak se chránit, než to, jestli zrovna sluníčko je na obloze či nikoliv, je takzvaný UV index. To je taková moderní a docela dobrá pomůcka, která se vlastně hlásí vždycky, když se bavíme o počasí, nebo člověk může najít na chytrém telefonu, který vlastně udává v číselných hodnotách, jak, jak agresivní je to sluníčko. Hodnotu UVB záření a je zhruba asi od jedničky, já si myslím, že u nás je maximálně nějaká 6, 7, 8. Ale třeba jsem se koukala na zítřejší předpověď, a tam už je ten UV index 4, To znamená, uh -huh. že za půl hodiny bez ochranného krému se vlastně pokožka spálí. Takže od čtyřky výš bych doporučila už určitě použít i ochranný krém, pokud plánujeme být venku. Uh -huh. Takže už zítra bychom se měli správně namazat. <laughs> je, je to tak, já přináším samé dobré zprávy, takže je to tak. Uh, já vím, že vy nabádáte své pacienty, aby se vraceli z dovolených bílí, ale ne, přeci jen asi většina. Z nás, kdo jedeme na dovolenou, letíme k moři, tak chceme se vrátit s tím, že jsme tam byli a přeci jenom opálení je estetická záležitost. Tak jak to s tím je? Povolila byste aspoň nějakou světlejší hnědou. E, ano. E, ano, povolila určitě. Já, já, já jsem k tomuhle tomu nakloněna. Nějaký takový ten zdravý selský rozum, si myslím, že je důležité tady použít, protože sluníčko určitě nelze zakázat. Víme, že sluníčko má pozitivní vliv naší náladu, že se vyplavují endorfíny, je také důležitý pro vitamin D, pro kvalitní vlastně výrobu vitaminu D v těle, takže je určitě nezastupitelné. Ale já myslím, že problém nastává tehdy, když to prostě přeháníme, anebo se nekontrolovaně opalujeme. Takže v tu chvíli nastane problém a někteří to prostě takhle dělají a na těch bych chtěla dneska vlastně směřovat ty, ty, ty svoje rady, tak aby prostě toho sluníčka užívali s rozumem. A co když neužívají sluníčka s rozumem a spálí se? Co potom dělat? Pokud k tomu dojde, to k tomu může samozřejmě dojít i v českých podmínkách, jako už jsem mi dokonce minulý týden viděla dvě pacientky, které byly spálené do pochýřů, takže je to možné i tady bez dovolené. A v tom případě, pokud se jedná o takovou tu začervenalou, svědivou, opuchlou pokožku, tak je dobré zajít do lékárny a koupit si nějaké tělové mléko po spálení pokožky. Tam jsou většinou nějaké takové ty příznivé vitamíny, jako je vitamin C nebo vitamin E, které jsou antioxidanty. Dobrý, dobré jsou také výtažky z aloe v a nebo také Bepanten. Pokud ale už na kůži jsou nějaké puchýři, které třeba popraskaly, tak je dobré dojít k dermatologovi, protože ten by měl už předepsat nějakou účinnou látku, která vlastně sklidní tyto příznaky. Vy jste říkala UV index 4, už bychom se měli namazat. Je to nějak odstupňováno, ta výše toho faktoru 4, 5, 6 UV indexu? Teoreticky nejvyšší je, myslím, desítka, ale v českých podmínkách si myslím, že najdete maximálně šestku, sedmičku. Ne, myslím, jako teďka ochranu toho krému. A, Jestli ji máme zvyšovat? Ano, určitě. Pokud je opravdu intenzivní sluneční záření je UV index například na 6, tak by se ta ochrana krému, to takovéto číselné vyjádření, měla pohybovat někde kolem třicítky. Hmm. Kdy na slunce nechodit vůbec? Kdybyste to vyloženě zakázala? Tak já myslím, že tak striktní úplně nejsem, ale co se týká té absolutní ochrany proti sluníčku, tak to bych doporučila třeba miminkům do jednoho roku. Hovoří se o tom, že by vůbec neměli na sluníčko chodit. Lidé, kteří užívají nějaké léky, které zcitlivují naší pokožku vůči slunečnímu záření. A těch je ku podivu celá řada. Sem patří například některá antibiotika, patří sem i léky na vysoký tlak, anebo některá antirevmatika. Takže to jsou zase věci, které bychom měli určitě zvažovat, když jdeme do lékárny pro nějaký lék Právě v letním období, abychom se zeptali e, magistra v lékárně, zda třeba tam není nějaký problém. A sem patří také lidé, kteří mají opravdu extrémně světlou pokožku, e, to znamená, mají hodně materských znamenek, hodně pich, třeba jsou rusovlasí nebo blondáci a vědí, že to sluníčko špatně tolerují, tak by se na tom slunečním záření měli opalovat opravdu minimálně. Hmm. Jsme už dostatečně zodpovědní, chodíme na prevence nebo ještě máme rezervy. Jak jsme na tom? co se týká prevence, tak si myslím, že jsme se hodně zlepšili. My jsme minulý týden pozvali pana profesora Duška, pana profesora přes čísla, ten nám opravdu potvrdil, že od ten rozdíl mezi rokem 1990 a 2020 je obrovský, co se týká i záchytu Těch melanomů, vlastně té nejagresivnější kožní rakoviny, že se stále vlastně snižuje e, ta tloušťka melanomu. To znamená, že se stále posouváme do těch nižších a nižších stádí, co, náš, co nás velice těší. Na druhou stranu, bohužel, té kožní rakoviny pořád přibývá. A dneska už víme, že vlastně každého třetího Čecha ta kožní rakovina v průběhu života potká. Hmm. E, takže je to prostě nejčastější onkologické nádorové onemocnění, takže musíme k tomu přistupovat velice zodpovědně. Hmm. Ale když někdo chodí opravdu poctivě na prevenci, tak má šanci, i když bude ten třetí, že to dobře dopadne, že se ano. prostě vyléčí, protože to bude včas čas zachyceno. Určitě, opravdu ty nádory jsou velmi dobře preventabilní, čili kombinace toho, že se chráníme před slunečním zářením a že přijdeme včas na preventivní prohlídku, si myslím, že je opravdu klíčem k úspěchu, protože pokud pacienti opravdu přijdou v tom s melanomem nebo vůbec s kožním nádorem v počátku, tak jim můžeme nabídnout až 100% vyléčení. Hmm. Znamenka většinou nebolí, neumezují nás v životě, takže nespicháme s nimi k lékaři, ale kdy zaručeně bychom měli vyrazit. My máme pár takových pravidel, která často skloňujeme. Hovoříme o tom, že pokud je znamenko nové po 35. roku věku, tak bychom na něj měli dávat pozor a eventuálně ho nechat vyšetřit. A také to, když se to znamenko prostě mění. To znamená, že začne tmavnout nebo naopak ze světla, začne se rozšiřovat do plochy nebo se začne se vyvyšovat vlastně nad povrch kůže. Jakákoliv změna v tom znamenku je pro nás zajímavá. A upozorním na to, že se nejedná jenom o ta znamenka, která jsou mateřská, to znamená, která si přinášíme do života, ale i třeba, které máme několik let a říkáme si, to se nehýbe už pět let a v tu v onu chvíli dostane nějakou změnu, to znamená, že probíhá nějaká dynamická změna, tak i to, se, tak i to může nastat a i to by mělo upoutat naši pozornost, čili hmm. změna obecně, znamená znamenko s otazníkem, znamená návštěva dermatologa. Je pravdou, že Melanom je jedním z nejčastějších nádorů u žen ve věku 15 až 29 let? Je to tak, my máme opravdu dvě skupiny obyvatel, které nejčastěji onemocní melanomem. Tou první jsou mladé ženy od toho, dejme tomu, už od 15. roku věku do asi těch 29 let a tím druhým píkem, tím vrcholkem jsou muži kolem 55. roku věku. Hmm. Tu první skupinu si vysvětlujeme tak, že prostě mladé ženy holdují opálení, že prostě chtějí být hezké, což si vlastně vysvětlují tím, že když jsou hezky opálené, tak také lépe vypadají, proč ne. A ta druhá skupina, která se týká starších mužů, tak to souvisí s tím, že prostě muži jsou větší lajdáci, co se týká používání ochrany Krémů, ale co se týká i preventivních vyšetření, vy děláte osvětu Nebo takové akce. Blíží se teď nějaké před létem. Kam Mám je možné, jich... kdy je možné si nechat vyšetřit právě znamenka. Ano, máme jich celou řadu. Ten důvod, proč jsme je letos rozšířili, je i ten, že jsme si dělali statistiku za covidové období a zjistili, jste, zjistili jsme, že naše oddělení navštívilo o 22% lidí méně na právě preventivní vyšetření pigmentových znamének. a ta znamenka nikde v populaci jsou akorát prostě nejsou správně odhalena. Takže jsme to rozšířili budeme vlastně otevírat ty tradiční stany proti melanomu. Já teďka schrnu ty datumy. Bude se jednat o pondělí a úterý 16. a 17. května. Již tradičně začínáme na Václavském náměstí od 10. do 6. hodin. Hned za týden, 23. května v pondělí se přesuneme do Brna, kde vlastně ve stejném režimu budeme vyšetřovat znamenka právě na Moravě. A 24. května, což je úterý, se přesuneme do Ostravy. Ta, to první vyšetřování bude na Václavském náměstí v Br Budeme ve stanu na náměstí Svobody a pouze v Ostravě budeme v uzavřeném prostoru, a to v Shopping Parku Avion. Ale kdo vlastně není příznivec stanu proti melanomu, tak může zavítat i do dermatologických ordinací do tak, v rámci takzvaného Evropského dne melanomu. Pokud si najdete na webové stránky www.denmelanomu.cz, tak najdete všechny ordinace a dermatologická oddělení, kde se můžete zaregistrovat a po předchozím zaregistrování se můžete nechat vyšetřit dermatologem přímo v ordinaci. Paní docentko, já jsem si s hrůzou přečetla příběh, kdy jedna žena šla si nechat zkontrolovat znamenka, byla ujištěná, že je v pořádku, ale potom s odstupem času několika měsíců z toho byl melanom. Ještě uh, horší bylo to, že ta žena byla tuším ve 13. týdnu těhotenství, takže pak se musela rozhodnout mezi pokračováním těhotenství a léčbou. Jak se může v něco takového stát? Uh... Tam byla souhra několika faktorů. Pokud se bavíme o té Petře, o které jsme taky my hmm. trošičku vlastně jsme ji využili na tiskové konferenci minulý týden, kdy jsme právě propagovali ty proti-melanomové aktivity, tam byl samozřejmě problém už s tím, že to znamenko bylo odhaleno v covidové době. To znamená, že tam došlo i k pozdějšímu odhalení toho znamenka. Tam z technických důvodů nebylo možné prostě najít to znamenko nebo říct si o tom znamenku, že je melanom. Druhým aspektem bylo i to, že vlastně to souvisí s tím, o čem jsme se Bavili, že bohužel mladé ženy často onemocní melanomem, takže se to někdy prostě stane i v těhotenství. Takže to není ojedinělý jedině, o případ. Máme i ženy, které jsou těhotné a přitom mají melanom. Ne každá žena musí kvůli melanomu přerušit těhotenství, někdy se prostě melanom vyřízne a je to vyřešeno a maminka se dál těší prostě z toho těhotenství a pak má zdravé dítě a není to vůbec problém. Tady bohužel ten melanom už byl pokročilý v tom smyslu, že se rozšířil už i do spádové mízní uzliny a my v v souvislosti s tím, že dneska můžeme lidem nabízet léčbu, která dokáže prodloužit celkové přežívání, tak jsme jí tuto léčbu také nabídli, ale to bylo tak, že buď se rozhodla pro tu léčbu a nebo pro ukončení, tedy a pro ukončení těhotenství a nebo by to znamenalo vlastně tuto léčbu nepodstupovat. A ona sama se rozhodla pro tu první variantu, to znamená, že léčbu podstoupila, ta léčba bohužel není kompatibilní tedy s těhotenstvím a proto se vlastně těhotenství ukončovalo. My v takovém případě vždycky necháme tu ženu, aby se rozhodla sama, co považuje ona za to nejsprávnější, nebo také se svým partnerem nebo s otcem toho dítěte a tohle bylo její rozhodnutí. My jsme byli pouze takový ten poradní sbor, který ji napovídal a dneska už má po té léčbě, je zdravá už, něk, myslím si, že půl roku je to, co jsme ukončili tu infuzní léčbu, takzvanou imunoterapii a myslím si, že zatím je to na dobré cestě. Hmm. Ale určitě se vás musela ptát, vzhledem ke svému stavu, co by se stalo, kdyby by léčbu nezahájila a nejprve donosila dítě. A zahájila léčbu tedy až mm. po ukončení těhotenství? I já takové pacientky také mám, ale já myslím, že zodpovědně na tuhle otázku nedokážeme odpovědět, protože to jsou tak malá čísla, těch žen je tak málo, že v podstatě nejsme schopni z toho udělat nějakou objektivní statistiku. Takže pouze z těch zkušeností víme, že tahle varianta je za nás lepší, ale co by se stalo? Mohlo to také dopadnout úplně dobře, ale nemuselo by. Takže mm. já myslím, že pokud máte léčbu, která je natolik účinná, že dokáže vlastně prodloužit celkové přežití pacienta. Takže je tohoto racionální přístup. Hmm. A kde se stala chyba, že to znaménko bylo odhaleno tak pozdě, byť nebo už ve špatném stavu, když ho jakoby dermatoložka, myslím, že to byla žena lékařka, viděla? Ona ho přehlédla? Já si úplně nejsem jistá, protože to nebylo na našem pracovišti. Myslím si, že to se tam spekulovalo o tom, že to znamenko vlastně nebylo prohlédnuto takzvaným dermatoskopem. A ten dermatoskop je vlastně taková dneska fakt fantastická pomůcka při vyšetřování znamének. A to z toho důvodu, že ty statistiky hovoří o tom, že pokud vás dermatolog prohlédne tak, jako vidím teďka já vás, na dva metry nebo na, ještě na blížší vzdálenost, ale nepoužije tu osvětlenou lupu, tak ta přesnost toho vyšetření se pohybuje kolem 65. Což je, což je relativně nízké číslo. Pokud ale použije dermatoskop, což je takový vlastně speciální přístroj na lepší diagnostiku znamének, tak vlastně tu přesnost můžete zvýšit až na 95%, což je mm. už jako úžasné číslo, co se týká dia diagnostiky kožních nádorů. Takže myslím si, že tohle prohlédnutí znamenka tam neproběhlo a právě z toho důvodu asi došlo k tomu, že to znamenko se rozšířilo, zvětšilo a vlastně už pak bylo trošičku pozdě. Jak tady poznat kvalitního dermatologa? Já si myslím, že všichni čeští dermatologové jsou opravdu kvalitní, protože všichni opravdu moji kolegové všichni? Ano, tady k případu. Já si myslím, že tohle byl nějaká úplná výjimka, hmm. prostě radši bych to nekomentovala, protože ani vlastně nevím o koho se jednalo, ale myslím si, že všichni dermatologové v České dermatologické společnosti vědí, že prostě mají použít uh, dermatoskop a jsou prostě některé melanomy, které se opravdu těžko odhalují. Ja, ano, protože oni se může tvářit jako něco, co je nezhoubné, což je co je normální bradavička nebo co je nějaký nádorek z cévek. Takže tam opravdu ta mystifikace v tomhle ohledu může být veliká. A když se nejsem jistá já, což se samozřejmě také může stát, tak si toho pacienta třeba za tři měsíce pozvu, abych se podívala, jaká je dynamika. to vlastně zaručuje to, že třeba toho pacienta nevystavím nějakému většímu riziku. Dost se v poslední době mluví o alopecii, která má nemoc, která má za následek přílišné vypadávání vlasů. Roste počet pacientů s tímto onemocněním, nebo se spíš pacienti už nestydí o této nemoci mluvit? Jak je to? Já myslím, že pokud se bavíme o alopecii a reátě, což je vlastně takový speciální výpadek vlasů v takových ložiscích, takže těch pacientů je pořád stejně, ale hovoří se o tom více. Dříve to lidé maskovali, styděli se za to, mluvili se, mluvilo se o tom spíše šeptem, protože je to pro řady, řadu pacientů velmi frustrující téma, ale dneska myslím si, že s tím třeba vyšly i některé celebrity ven a přiznali se, že opravdu s tím mají problém. A to je strašně dobře pro ty ostatní pacienty. Protože jim dodávají odvahu a říkají: Opravdu není se za co stydět, je to nemoc jako každá jiná. A takže o té alopecii se spíš více hovoří, než by těch případů bylo více. Čili těch druhů alopecie je více. Mm -hmm. A když člověku úplně vypadají vlastně vlasy a cokoliv, co má folikul, tak je to jaká alopecie? Ano, patří to také do té alopecie areáty, ale hovoříme o takzvané univerzální alopecii. To znamená, že vlastně ty vlasy, včetně ochlupení, ztratíte na celém těle. A já bych jenom chtěla upozornit, že i přesto, že se jedná v uvozovkách jenom o vlasy, takže je to velmi nepříjemný problém i z toho důvodu, že když vlastně nemáte obočí, nemáte řasy, nemáte chloubky v nose, tak to může být třeba i pro dýchání nebo pro oko poměrně nepříjemné a můžou s tím souviset zase další onemocnění. Takže já myslím, že to je onemocnění, kterému bychom měli určitě Určitě věnovat zvýšenou pozornost. Hmm. Hraje roli genetika. Ano, patří to mezi takzvané autoimunitní choroby, to znamená, že vlastně váš imunitní systém se obrátí proti těm vlasovým folikulům a velmi často se to pojí třeba i s dalšími autoimunitními problémy, jako je třeba vitiligo, tedy depigmentace. Máme pacienty, kteří mají třeba atopický exém k tomu, takže opravdu se to může pojít s dalšími chorobami a předpokládáme, že je tady nějaká genetická vloha, která vlastně to onemocnění ovlivňuje. A kdy zbystřit, kdy už si říct, nebo kdy už zajít k lékaři a kdy ještě nepanikařit. Většinou je ten, ta alopecie vlastně nebolestivá, vypadne vám kolečko, o kterém vy vůbec nevíte, zjistí to někdo doma, zjistí to kadeřník, je to často tady v té týlní krajině. Vás někdo upozorní, prosím tě, ty tady máš 3 cm ložisko nebo místečko, kde nejsou vlásky. A už s takovým problémem by se mělo zajít k dermatologovi, protože tak jako u těch ostatních kožních onemocnění, kdy se to podchytí včas, kdy se vlastně zabrání tomu, aby to ložisko se zvětšovalo, tak je také ideální Šance na to, aby se to onemocnění vyléčilo nebo aby se vrátilo do původního stavu. Pokud pacient ke mně přijde nemá vlasy dva, tři roky, nebo někteří přichází ještě později, tak ta šance na vyléčení je z mé strany opravdu malá. Jak se vám potom sdělují špatné zprávy? Nebo jak je sdělujete? No, dneska já razím ten trend, že by se vlastně mělo k pacientovi přistupovat velmi upřímně. To znamená, že se opravdu opírám o čísla. Snaží se samozřejmě podle typu pacienta dávkovat ty zprávy třeba postupně. Někdo to snese jako informaci, vlastně tak jakoby an blok všechno najednou, ale snažím se samozřejmě otypnout, koho mám před sebou. Někteří třeba si přivádí sebou i partnera nebo celou rodinu a chtějí to vlastně řešit v celém tom rodinném kruhu. Takže vždycky je to hodně individuální. Ale my se snažíme dneska být k pacientům naprosto upřímní, co se týká sdělování dobrých, ale i špatných zpráv. Hmm. A alopecie především, je velký problém, asi u žen, nebo hůř se sděluje ženám přeci jenom estetické hledisko vlasy? Je to pravda, ale hmm. i někteří muži Aha. s tím mají velké problémy. A ono se říká, že ta alopecie může být také podmíněná stresem. Takže já myslím, že možná ženy tím, že jsou větší stresorky, že si to berou, že si to tak bereme všechno trošičku, bych řekla citlivěji takže možná s tím zápasí trošičku víc, a, ale ono to není jenom o tom stresu, protože můžeme mít stres a ne každému nám hmm. padají vlasy, takže vždycky v kombinaci s tou vrozenou vlohou se pak projeví to onemocnění a ze začátku jedno ložisko, pak se může objevit těch ložisek hned několik, pak ta ložiska splývají vlastně ve větší místa a když už nejste schopna to začesat svými vlasy, tak prostě jste hmm. odevzdaná paruce nebo nějakému šátečku a nic příjemného to není. Hmm. Takže základ nestresovat se. Vraťme se ještě na slunce. Mluvili jsme o opalování dospělých, správném opalování. Jak je to s dětmi? Jak ty by se měly slunit? Jsou nějaké rozdíly u dětí a do, mezi dětmi a dospělými? My se hodně snažíme upozorňovat na problematiku ochrany kůže dětských pacientů nebo dětí z toho důvodu, že víme, že vlastně jedno spálení do puchýřů v dětství zvyšuje riziko kožního nádoru v dospělosti až dvakrát nebo dva a půlkrát. To znamená, že to je naprosto esenciální prostě pro dětskou pokožku, aby se chránila před ultrafialovým zářením. Já myslím, že jsme tady udělali v České republice obrovský kus práce, protože české maminky vědí, že mají děti chránit. Takže co se týká ochranných krémů, kvality ochrany Krémů nebo takzvaného UV oblečení. Si myslím, že jsou velmi dobře informovány. A sama to vidím v ordinaci, že opravdu se bavím s lidmi, kteří prostě vědí, o čem mluví, že se řídí podle našich rád a já jsem tomu strašně ráda. Hmm. Máte i pacienty, malé dětské pacienty s melanomem? Jsou i takové? Opravdu to jsou naprosté výjimky. My tím, že tu kož, ty kožní nádory řešíme denně, takže samozřejmě i u nás už se vyskytli takový pacienti. Ale kožní nádor v dětském věku je pořád ještě raritou. Hmm. A já bych tady jenom upozornila, že pokud se třeba mamínky, které nás poslouchají, chystají k moři, takže vlastně ta, ta, ochrana té dětské kůže má svoje pravidla, že když jdeme do lékárny, tak bychom měli sáhnout po krému, který je přímo u určen pro dětskou pokožku. A pro ně je typické to, že má vysoký ochranný faktor. My se bavíme o, tom čísli, o té číslici, která je uvedena na tom krému a tady bychom se měli pohybovat někde kolem třicítky nebo padesátky. Pro děti jsou také vhodné krémy, které jsou hypoalergenní, protože děti často trpívají třeba na exémy. To znamená, že jsou velmi šetrné vůči dětské pokožce. A také by to měly být ideálně krémy, které se nesmíjí hned ve vodě, protože děti hodně přebíhají z vody na písek a na pláž a podobně. Takže měly by to ty krémy, které opravdu třeba vydrží 60-90 minut ve vodě a pak stále ještě fungují. Hmm. A novinkou minulého a i letošního roku jsou vlastně takové speciální UV mlhy. to znamená, že za tím děťátkem nemusíte pobíhat s krémem, prostě a mu náladu ale, a roztírat krém, ale stačí vlastně postříkat tu pokušku o, takovou UV mlhou, která opravdu, která se nemusí ani roztírat, stačí jenom, že dopadne na kůži a zase můžeme vlastně obnovit ten ochranný film na dětské pokožce. A to tedy nahrazuje ten krém už nemusíme natírat nic, jenom uděláme tu mlhu a můžeme se spolehnout. Je to tak, to, to první namazání, které probíhá ještě doma, nebo vlastně hned po ránu, tak to by mělo být krémem, protože ten krém je nejkvalitnější. Ale na to domazávání v průběhu času, v průběhu dne je ta mlha naprosto ideální. Vy sama máte dvě děti, byť už jsou to velké děti, když byly malé, tak co jste nejčastěji vy, s nimi praktikovala? No, je, jako já ještě úplně tak přísná nejsem, ale můj manžel je opravdu velmi rigorózní, co se týká UV ochrany. Rovněž dermatovenerolog e, rolo je potřeba doplnit. Ano, je to tak, takže on už sám dávno plave prostě v UV tričku a UV čepice. To jsou u nás velká témata doma. A samozřejmě i děti pod stromečkem našly tyhle ty oblečky. A když byly malé, tak si ještě rádi oblékali, protože měly takové veselé barvy a prostě vy, připadali si v tom hezky, ale tak nám to hodili na hlavu, protože když jim bylo 12 a 13, tak prostě chtěli mít byky. Tak jako ostatní holčičky. Ale dokud byly malé, tak se opravdu oblékali do toho UV oblečení. A já si myslím, že je to velmi dobrý nápad pro malé děti, protože to UV oblečení většinou chrání takzvané sluneční terasy. Tam, kde se ty děti nejčastěji spálí, to jsou ramena, to je šíje. Když to doplníte ještě o čepičku, tak vlastně máte chráněný i ten obličej. Nemusíte je honit s krémem po pláži, je to příjemné, je to vzdušné. Spoustu cených rad jsme dnes dostali od dermatovenerložky Moniky Arembergrové. Děkuji, že jste tu s námi byla. Já také děkuji, že jsem mohla být vaším hostem. Alex a host.